Naposledy v tomto roce se zástupci vedení města Lovosice setkali s veřejností, aby v rámci neformální diskuze vyslechli názory obyvatel na práci radnice, podněty, nápady i případnou kritiku. Setkání s veřejností mimo obvyklé jednací dny zastupitelstva se představitelům města osvědčilo, a i když nebývají tolik navštěvovaná jako při prvním testovacím mítinku, každý zájemce své odpovědi na otázky získá a vedení města se nastíněnými záležitostmi dále zabývá. Vedení města pořádalo opět setkání s místními obyvateli, což děláme pravidelně vlastně týden před zastupitelstvem, jelikož zastupitelstvu mají občané možnost diskutovat 30 minut, tak právě tímto jim dáváme možnost, aby přišli se svými nápady nebo stížnostmi a prodiskutovali jsme to společně a směrovali jsme směrem dopředu. Jedním z diskutovaných témat byla i revitalizace Lovosického hřbitova, jejíž první část byla ukončena v listopadu. Návštěvníci hřbitova nyní budou moci využít novou pumpu na zalévání a zlepšil se také celkový vzhled příjezdové cesty. Tam byla značně poškozená příjezdová cesta, vlastně, kde byly vyjeté koleje od automobilů, takže se pouze sundaly ty dlažební kosky, ty žulové kosky, zpevnil se povrch a ty kosky se tam dali zpět a součástí vlastně té cesty bylo i, nebo té příjezdové cesty bylo i zabudování, nebo toho ty revitalizace bylo zabudování retenční nádrže, která slouží nejen k odvodu vody, ale byla zakoupena i pumpa, kde se vlastně návštěvníci mohou načerpat vodu a postarat se o zeleň, kterou mají vlastně okolo svých hrobů. V prostoru před rodinným domem u hřbitova vznikla také 4 nová parkovací stání z vegetačních tvárnic. Tato varianta byla zvolena jako kompromis mezi úbytkem zeleně a poptávkou po parkovacích místech. Do příštího roku se zvažují i další opravy a investice do městského hřbitova. Do návrhu rozpočtu na rok 2017 jsou například zařazeny i finanční prostředky na rekonstrukci smuteční síně. Bude nicméně záležet na konečné podobě rozpočtu, k jehož schválení dojde v lednu příštího roku.